Odbor městského investora magistrátu hlavního města Prahy, zastoupený akciovou společností v oblasti inženýringu VIS. Akciová společnost PUDIS jako zpracovatel projektové dokumentace stavby. SATRA, společnost s ručením omezeným, jako projektant tražených objektů a technologické části stavby. A akciové společnosti Metrostav a Subterra jako zhotovitelé stavby vás vítají na prezentaci tunelů Mrázovka. Tunel Mrázovka jako veřejně prospěšná stavba dokončuje městský okruh v oblasti Smíchova. Jedná se o dvě samostatné tunelové trouby, které převedou dopravu ze Strahovského tunelu pod kopcem Mrázovka do oblasti Smíchovského nádraží, kde už je v provozu nová část městského okruhu na cestě k Barandovskému mostu. Propojí okruh ze severu na jih, aniž by zatěžovala centrum Smíchova a Radlickou ulici. Nyní sledujeme jižní portál Strahovského tunelu, navazující přemostění ulic Plzeňská a Kartouská a severní portál tunelu Mrázovka, včetně sjízdných a nájezdových ramp. Tento dopravní uzel je dominantou nového urbanismu centra Smíchova na jeho západním okraji. Oba tunely se vnořují severním portálem do vrchu Mrázovka v bezprostřední blízkosti hotelu Mövenpick. Při ražení bylo velmi obtížné překonat prvních 70 metrů, kdy byla hornina velmi zvětralá a nesourodá. Opouštíme Strahovský tunel, přejíždíme po mostě přes Plzeňskou ulici a pokračujeme tunelem Mrázovka. Informační tabule nás vedou buď ve směru městského okruhu, nebo informují o možnosti odbočit do Radlické ulice. Povšimněme si velmi zajímavého barevného řešení keramických obkladů, osvětlení a informačního systému. Vyjíždíme na již vybudovaný úsek Zlíchov-Radlická směrem k Barandovskému mostu. Jižní portál tunelu Mrázovka na Zlíchovské straně vznikl v bývalém koleišti Smíchovského nádraží. Pod Radlickou ulicí byl ražený tunel prodloužen o úsek, vystavěný v otevřené rýze. Ulice Radlická a Křížová byly v tomto místě směrově i výškově rekonstruovány. Upravena byla rovněž lávka pro pěší přes Smíchovské nádraží. Nájezdové a výjezdové rampy jsou vyústěny do Radlické ulice pravými portály tunelového díla. Z Radlické ulice najíždíme do přípojné větve východní tunelové trouby. Nyní se připojíme do městského okruhu. Povšimněme si zeleně označených míst s SOS skříněmi, s telefonem do velínu a hasicím přístrojem. Na levé straně vidíme zelenou informační značku, která nás v případě nouze směruje bezpečnostními dveřmi do propojky, umožňující nouzové opuštění prostoru do sousední tunelové roury. Nyní vidíme
vyjíždíme na most přes Plzeňskou ulici a před sebou vidíme jižní portál Strahovského tunelu.